Takže čau lidi, jsem zase já Zavi.cz a tohle je moje třetí video z GTA San Andreas Multiplayer. A je to se mnou Marťánek LB, čau! Znova. Co je? Vyšni to. Čau lidi, jsem zase já Zavi.cz a je to se mnou Marťánek LB a toto bude naše třetí video z GTA San Andreas Multiplayer a no, začínáme. Nazdar. Dneska tady máme zase naše káry, že jo? Já mám i nové sluchátka, takže jsem dost rád, že už mě líp asi slyšíte. Tak měli byste měli slyšet. Tak jedem, ne? No tak tady se dost nahovno řídí z první osoby. Teď už se nějak začalo lagovat, ano, teďka jenom, no už nevím. Ne, zase se to laguje. Haha, nechtěl bych. Wow. Dobrý, už to je. Ty vole, ta pokud se docela točí, když má někdo. Ještě neviděl tady to auto, když se točí. Jak vidíte, zase náš oblíbený Windsor. Jo, já ho nemám, protože prostě chci vzat. Tak jo, kam dojedem? Tak co dneska budeme dělat? Nevím. My si to nikdy neplánujeme, jo? My si to vždycky vymyslíme až ve videu. Jenom v jedno video jsme si to trošku naplánovali. Já teď stopnu, protože si ještě musím něco zaříct, takže za chvilku budu zpět. No tak jsem teda zpět. Já jsem si myslel, že to nebouchne, ale bouchlo. No takže... Měl nechat natáčení. Maťanek to zabil, no. Trošku drsným způsobem, viď? Řekni, jak se to stalo zároveň. Je to nahoře. Jo. No a teď. Kde je to auto? Jaký auto? Já jsem ti ho před tebe pálil. Jo, aha. Já si půjčil tak trošku granátu. Půjčil jsem si ho, ale... Trošku jsem to hodil granátek, trošku jsem se zaměstnal za vojáka, tak trošku jsem to tam odprošku. No to se stane, neježí. To je vtípek. No to se stane vždycky. To je jen takový malý vtípek, jo. To se stane vždycky, když Marťánka něco napadne. A jinak chtěl jsem jenom říct, že jsem si udělal novou fanpage na Facebooku, takže doufám, že tomu dáte like té stránce. Bude tam prostě se přidat. No. Dal jsem to, oznámil jsem to 50, asi 51 přátelům. A jenom vám chceme říct, že dneska s Závem jedeme do bazénu, viď? Bude zase sranda ho tam potopím, aniž by o tom vidět. To bylo překvapení, jsem říkal potom, aniž by se o tom viděl, teď jsem to řekl. Já to věděl. Když jsem mohl vědět, že jsem Aha. Tady je nějaká děcka. Drakla. Oh. Tak tu si dávají velký machajdy. Tady jsem zemřel. Pozdě. Já ji přejdu z mrtví. Ty bogy. Teď jsi hezky rozmáznul, kam. Jsi fakt hezky rozmáznul. Já jsem se nerozmáznul. Jo a chtěl jsem vám říct, já mám tak trošku větší výhodu, už mám 32 zkušeností. Jen se bojím. Help me. Bojíš se, co? Já jak mám tačku? Pomsta. Pomsta bude sladká, kamaráde. Pomsta bude moc sladká. Pomsta bude moc. Sakra, moc mi dal. A haleme se. Ty už máš zkušenosti. Závi, tak jak já tě zabiju, no tak přijdeš o zbraní. Sorry, žádné zabíjení nebude. Přijdeš o zbraní, když mě zabiješ. No. Když jsem s tebou byl. Nepřijdu. Špatně. Díky za zbraně. Ne. Jasně se. No. Plemc. Máš poprdě.
Díky za odměnu. Máš zač. Holy shit. Cože? Tě zabiju. Haha. A je... Hele, víš, že se mi teď trošku sekáš? Hodně? Haló? No. Sekáš se mi dost. Je to. No, pořád se mi dost sekáš. Sej mi tohohle s hydrou. Stalo se. Tomu tak věřím. Hoj. Libuju. Jak dlouho už natáčíme? Nevím, mě to ještě neubylo do 10 minut. Takže já ani vlastně. Takže v klidu. Co vlastně budeme v tomhle díle dělat, kámo? Jsem se ptal tebe, ty kokos. Já jsem ti neodpověděl. No, já vím, že jsi neodpověděl. Právě proto se tě ptám znova, vole. Ne! Jsou pěkně hnusný, nehorázný nálet, ty vole. Si na něj vezmu bazuku tepelnou. Že jo? Vem si, jen si ji vezmi. Ne, vezmu si na něj stíhačku na parchanta. Tak to je taky dobrý, no. S tou umím zdrát, takže jsem v pohodě. Jinak Závy možná k Vánocům dostane GTA 5, že jo? Na počítač. Zabiju za to. No jo, zabije mě, no. S radostí. Tomu tak věřím. Já fakt nevím, proč se mi to tady tak laguje, ale nikdy se mi to takhle nelagovalo v GTAčku, tak fakt nemám ponětí, proč teďka. Jo. Oj, mrtě, se mi to povedlo. Já jsem dobrý. Hej, kámo, kde seš? Tam letí ta stíhečka ještě pořád. Kde seš, kámo? Počkej, pojedeme na stan CF. Ty mrtě, tam furt seš. Životy. Tak, dobrý, jedeme? Chuj, to je hnusno. Se mi vyplo video, takže já ho zase zapnu. Taky opět se mi to vyplo, takže už jsem to zase zapnul. Teď už se nebude zabíjet. Závěš mě přímo po vypnutí videa zabil. Tak jdem? Jo. Ten oheň je hustý, kam já ním projedu normálně. To rozkrosajzla, bude ti hořet motorka, vole. Ty vole, co... Laguje se mi to do mě napálíš, ho tě fakt zabiju. Dneska v bazénu ti fakt utopím, kam. Jasně. Jinak jenom pro informaci, ten, kdo se na nás dívá, což jsou asi jenom naši kamarádi zatím, tak... Tak Martin tady už nebude. Tak v dalším díle se omlouváme, ale budu natáčet už jiné, protože Martin bude fuč. Protože Závěš je mrtvej. Nebo ne, protože vlastně... Martin je mrtvej. Ne, protože Závěš je mrtvej. A protože Martin je mrtvej. Protože Závěš. Martin. Závy. Martin. Závy. Bum. Bum. Závy. Martias. Závy. Martias. Závy. Ser na to. Přesně tak. Já s písničkou jdu jako ptáček. Škoda, že tady nejsou koně. Jako v GTA? Jo. By se chtěl zastřelit, co? Ty jsi hajzl. Bych ti nedovolil. Nikdy. Ty vole! No, já se tam nikdy netrefím. A to se mi to už nalaguje. A dřív jsem se tam trefoval úplně na půdu. Jak se to auto jmenuje? Camper. Kumpr.
Carmenu? Cumpr. Je cumpr. Cumpr. Ne, kamper. A ty vole, taková růžová. Proč vždycky, když se nějaký auto spavnu, musí mít růžovou barvu? To nechápu. Nejsi sám. Už vím proč. Ty tam skočím určitě. Úplně tam skočím nejvíc. Tak ne. Bum. Teď něco napadlo. Tak jo. Řekni tvojí mamce, že bude ve videu. Jasně. Klid. Písnička. Tady slyšíte písničku, že jo? A jinak taky jste mohli vidět moji krásnou čtyřkolku, moji kočku, hele. Fakt kočka, no. Fakt kočka. Nejhnusnější, ne? Ne, krásná. Mně se hodně líbí, tak já, jak jsem říkal do popisu videa, kde se mě nějaký Ondřej, nebudu říkat příjmení, ptal, že kolik stojí a jak se jmenuje. Jak jsem řekl, že se jmenuje Zbrtlík a že nevím, kolik stojí, jelikož jsem ji dostal, když mi byly 4 roky. To už jí máš tak dlouho, no. Ale je trošku malá. No, já vím. Ale rychlá je dost. No, na Jezdí- krosku? Ne. Jezdí 80. Kroska možná i víc. Možná. Možná. Závisí. Možná. To je hovno možná. To se Chci říct určitě. Určitě jsi pomalejší než já. Hele, závisí. Takovou radu řeknu. Radu do života. Vlastně já jsem takový jasnovidec. Fakt? Jedna holka mi ze srandy řekla, no fakt bylo to ze srandy, nekecám, bylo to ze srandy. Fakt jo, tomu tak věřím. Ne, fakt bylo to ze srandy. Bylo to zase. Hej, tak to je mrtě. Co je? Já jdu ve vodě. Fakt? Jo, já jdu ve vodě s tím kemprem. Kde seš? Počkej, já uložím teleport. A až vyjedu z té vody. To skoro bude teda. Skoro bude venku. Voda je pěkná mrtka. Jo a možná budeme natáčet i z Hide and Seek. Ano, z Minecraftu. Jo, z Minecraftu. I Minecraft když- Hide and Seek. Ano. Jo. A možná pokud vytvoříme server, já tam teď budu dávat video z Texitu. Z Tekitu, ne? Já mám Texit. To je Tekit. Texit. ne. Texit. Texit je Hexit. Já Hexit a nevěděl. Texit. Já nevěděl, že je Texity. Já myslím, že je jenom Tekit. Takže Carmenu a já, počkej, já musím uložit ten teleport. Set lock. Carmenu. FP. Fernus. A teďka pojď. Jen počkej. Oh yeah, nigga. Hele, vzdávám se kámo, vzdávám se. Hele kámo, No. jakoby nic, že tady nejsme. Jo, jasně, že vůbec tady nejsme. Nikdo tady Ty nás trošku prozradil, jen trošku. Ah, fuck! Lance. Bum. Lance. Nemám tě rád. Já tebe taky ne. Aha, Tak už nejsem buzna. Cože? ale nic. Hej ty vole, já se tak miliardakrát těším do toho bazénu. Kukutík, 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 kukutík. Co to sakra bylo? Nic. To je voda, jo. Haha. To je debil. Tak jo, co budeme dělat?
Už se mě zasekáš. To je hustý. Takový granát. It's a granata, fucking granata. Haha, jsi pomalej, kámo. Já už jsem ve vodě, ty kokos. Aha. Ale já jsem mimo vodu. Ale nekecej. Tak co budeme dělat? Cože? Pánová. Vůbec si nerozumím. Já vám... Počkej. Na co? Na tebe? Tak máš půl. Já jdu, čau. Maj se pěkně, ty koko. Co jsi říkal? Víš, co jsem říkal? Ne. Variant. To vypadá hustě. Tak počkej, zase na něj stoupni na to auto. Já ti udělám takový překvápko hezký. Jo, jasně. Jaký? Vstávej, nalez na něj a jedem. Hej, ne, tady dělej. Dobře, ani tohle? Ani... Kde ty seš, mate? Tak jo, znova. Teleport? Jsem na teleportu. Hebni. Už jsi zebnul? Ne, on žije. Jděte ho, zapte ho, jděte ho, zapte ho. Mě nezdrhneš, kamaráde. Ha! Jsi neměl žádný zbraně? Neměl, no. Hele, tak co budem dělat? Tak jo, nějaký jumpy s padákem, kámo. Třeba. Drachodrap. Holis hit. Ich speak English. Avada kedavra. Avada kedavra. Avada kedavra. Mně se pípla, ideo. Jo, ten granát včera, kámo. Stráčka. Haha, stejně mě nechytne. Počkat, já pořád padám. To byl pád. Ne, já nechci utíct, já nechci být u ní. Hodná stíhačka nebouchla. Hodná stíhačka nějak z tebe čoudí. Nějak moc to z tebe čoudí. Jsi šla cigánka. Ty ale ona letí. Ta stíhačka letí. To je ten Magor. Ty vole. A to ještě není Andromeda. To kecáš. Já jsem teďka viděl jenom, kde je ten Magor, kouknu nahoru a najednou vidím obří letadlo nade mnou a já. To je Magor. A zase, ty vole. Ten Magor úplně. Hele lidi, kdo si myslí, že je to blázen, ať napíše do komentářů. Ať napíše do komentářů blázen.
A kdo si myslí, že to není blázen, tak ať řekne borec. Borec. Samozřejmě, že já si myslím, že tam bude samozřejmě jenom blázen, takže jako ježišmarja. To je kokot! Fuck yeah. Co je debil? Co jsi říkal? Tohle. Ty vole. Fuj, to bylo full. Já tě tam vidím, jak tam malinko lítáš, že ten mňousek malinký, ty kokot. Stejně mě nikdy nechytneš. Ne? No, tak si to myslím, že... Teď to je zábavné s tímhle malým letadílkem létat. Ale... Stejně mě ani s hydrou nechytneš. Napište do komentářů, jestli... Jak... tyjo. Fuj, tak jo, s vrtulníkem také ne. Ani vrtulník. Ty jak jsem úplně čudil z tebe, vole. Jo, napište do komentářů, že jsem borec. Pište do komentářů, jestli... Nic, nevím. Jo, jestli máme natáčet to z toho Minecraftu. No já už bych to video asi ukončil. Takových pár minut? Nebo Teď už natáčíme přes 20, vole. No právě, a já mám ještě míň. Hele, tak kámo, ale co jsme v tomhle videu dělali vůbec? No, je... Vůbec ti nerozumím, ale to je fuk, ne? Blbý jako... Ach jo, vůbec ti nerozumím. Sakra, já nemám padák. Co budu dělat? Tak důvěr. To bylo hustý. Jestliže ho... Nabych záště příště... Cože? Vůbec ti nerozumím. Je jedno. Pojď kamo, lomeno Chilean. Už jsi na lomeno Chilean? Ještě ne. Jen pojď. Bacha. Jasně, bacha. Na tebe si mám dávat bacha, jo. Hned jak přijdu na Chilean, tak mě zabiješ? Mhm. To se ještě uvidí, dobře. Dodávám se, vezmu si jen auto. Dobrý. To je rotace. It's a fucking rotace. Blám, blám. Ty vole, on má hydru. Ty vole, co to bylo? Tank? To byl tank, kámo. Tvůj tank není tak odolný jako můj vrtulníček. Krásný tatíček. Co jsi říkal? Jakže to... Úplně krutá věc se stala, závěs. Co je? Víš, co se stalo? Ne. Já jsem vystřelil a ty si vystřelil a ty rakety se sejmuly navzájem. A sakra. Hele, tady je nějaký blbec. Už ne. Už je. Já už jsem taky tu, hej. Ten blbec mě zabil. Můj tank. Hele, můj tank. Možná ještě vezmu. Sakra. To je tank. Teď si trošku porveme. Teď si trošku porveme jako chlápek s chlápkem. Jo, tak jo, no. No, Hned ti jdu pomoct, Marťasi. Hned ti běžím pomoct. Líbor, no. Chvilku ho tam ještě udržuju tam chvilku. Já si ho sejmu. Ty on mě málem střelil. Ten se docela dobře trefuje. Rotace. Plesk. Pleskám. To, Shit, ty kámo, ten je dobrý docela. Pink. Tyhle, ten je dost dobrý, ten je, kámo, dost dobrý, na ně si musím vzít rakeťák. On mě zabil. Lamenomet, no ani taky nemám, no.
Ty si vezmi, hej, ty si kámo, vezmi si hydru a já si vezmu to, normálně tank, ne? Ne, taky si taky vezmu. Jo, oba dva si vezmeme hydru, kámo, a tento dostane. Už je mrtvej. Jo, já to taky vidím. Na 2 hydry nemá. Fuck yeah, man. Já tě viděl. A co jsi viděl, prosím tě? Vůbec nic. Šundurandou. Ty ve, bacha. Hele, já to dal. Já si už... Cože? Hej, pojď lomeno Andromeda a tam to ukončíme. Už jsi na Andromedě? Ne. Jo, seš tu. Tak poběž. Hej. Uá. Umřel jsem. A teď jdu na lomeno Andromeda, dobrý. Andromeda. Ty jsi taky umřel, co? Hej, tak... Haha, je to tobě. Hej, tak zdrhej. Jdeme. Hej, kámo, seš tu? Už padáš? Já už padám. Hej, kámo, kde seš? Jo, už tě vidím, hele, tak půjdeš vedle mě, musíme ukončit video. Jo, tady při tom pádu ukončíme, kámo, video. Jsi blízko mě? Hej, kámo. No tak, já jsem pod tebou asi, nebo... Hej, dělej, jeď šipku. Kámo, jeď šipku. Já... Co pak, kámo? Já padám bez padáku. Já taky. Tak jo, znova Andromeda a tam ukončíme video. Ne, počkej. Teď si vem AT400. Oh my god! Jde mrtě. A ježiš, já to nestih, sakra. Tady je nějaká vodní koule, mega. Fakt. No. Teďka jsem byl přímo u vodní koule nějaký. Já jdu na Andromedu a za chvilku to poletím. Poleď, ty vole, ne. Ty vole. Ne. Takže plenus. A to vezmu si třeba tohle. Kde jsi ještě? Ty vole, to je Andromeda už jsou. Hele, tak kam půjdem? Andromeda? Hej, tak pojď. Takže 3, 2, 1, teď mějte se krásně. A budeme dejte odběr, krásný koment. Ty vole, to si dáš srandu. Cože? Obdrželi jste výplatu, dohromady máte na výplatní pásce 353 713. Ty vole. Holy shit. Hej, kámo. Ty vole. Takže, jo, rozběhneme se a ukončíme video. Hned jak skočíme, tak ukončíme video. 3, 2, 1. Teď zdrhej! Kámo, rychle, Hej! Já jsem tě přeskočil, jo, ty jsi přeskočil, kámo. Ale teď nevím, kde seš. Už tě vím. Tak jo, mějte se krásně a čus! Čau! Čus! Se doma pri kompe pod námi von. Raz tu, teraz slnko svieti rovnako na nás všetkých spolu od jazier k boru.